V dnešním videu se vydáme na vyhlídku nedaleko místa, kde jsme ubytovaní, kde se to turisty jen hemží. Proto prosím omluvte mé šeptání. Přeji vám krásné ráno. Dneska opět z Mallorky. Dneska jsem se už mám druhý den focení, takže druhé ráno. Takže dneska jsem se vydal trošku dál. Učili jsme si s rodinou auto na naše výlety tady a využil jsem toho, že brzo ráno vstávám a dostal jsem se tady na úžasné místo, kde tady jsou hory. Je tady vlastně hned vedle mě moře a je to tady úplně perfektně. Perfektní. Teď před sebou tady mám, myslím, že 2-3 zajímavé kompozice, které budu tady dneska fotit. Tady na vrchu je nějaká vyhlídka, která tam, kde se dneska nedostanu, protože nemám dostatek času. Možná zítra, protože máme na 2 noci půjčené auto, tak možná, že to ještě zítra ráno zvládnu, že bych si tam zajel. Ale dneska budu zůstanu tady na této vyhlídce, protože vůbec vám neřeknu, dám někde vedle sebe, jak se tady nazývá, protože vám vůbec neřeknu teď, kde jsem. Úplně jsem to nějak zapomněl, ale to vůbec nevadí. Mám tady moře, skály a mám tady další skály, vodu, teda cestu a potom dozadu nějaký zajímavý přístav tady u Polenci. Takže a zatím zase další nějaké skály. Takže prvně se zaměřím tady na tuto část, protože tam by mělo vycházet jako sluníčko. Doufám, že mi to krásně obarví to nebe a potom se podíváme, jak vyjde sluníčko, tak budu se zaměřovat na tuhle část, protože předpokládám, že tady ty skály, které jsou tady za mnou, takže by měly být pěkně osvícené sluníčkem. Ale musíme trošku se modlit, aby nám to sluníčko vyšlo. Takže pojďme na to. Teď jsem udělal takový nějaký test shot, protože je důležité, abych si to připravil tak, abych to měl dobře. Je dobře zakomponované a dobře ostré, takže mám tady připravenou tu kompozici tak, jak bych to chtěl pěkně vyfotit. Takže já vám to hned ukážu, jakým způsobem to mám namyšlené a potom budu čekat na to správné světlo, protože to je super úplně. Tak. Jak můžete vidět, tak zase mám širokouhlý objektiv, trošku jenom lehce jsem zazumoval. A chci do té scény dostat toho tady co nejvíc, abych to neměl jenom třeba o nějakém jedné skále nebo podobně, ale chci, aby to bylo pěkně nastavené, abych tam měl krásné linie, abych tam měl krásné diagonály, které do fotky potřebuju dostat. Teď vidíte, že jenom potřebuju, čekám tady na východ slunce, protože to slunce mělo být pravděpodobně někde tady. Jsou tam mraky, takže uvidíme, jestli se něco stane, ale líbí se mi velice tady tahle linie a tady tahle linie, kterou mám vlastně v popředí. Tady na vrchu, když se podíváme, tak tam je nějaká dobývací nějaká vyhlídka. Taky nemůžu si vzpomenout, někde tady dám nad sebe nějaký ten název. A tady vzadu vlastně je to, co mě tady zajímá. Tady tahle skála a tady tahle menší skála. Dostal jsem se tady na místo, protože tady jsem někde uprostřed chodníku, někde uprostřed, kde se jde na tu nejhlavnější část. Tam se mi to úplně tolik nelíbí. Líbí se mi to právě tady, protože tady máme krásné skaliska. Tam, kdybych šel dozadu, tak tam je propast úplně dolů, což není úplně ideální. A spíše se mi to líbí takhle, jak to mám namyšlené, jak jsem říkal, tyhle diagonály a tady tohle vlastně mi tady potom vede k těmto zadním skaliskám, které jsou pro mě asi ty nejzajímavější části tady této fotky. Na co jsem si musel dávat pozor, proto mám i hodně vystrčený vlastně tady tu středovou tyč a
co je další věc, že jsem musel, mohl jsem být trošku víc vlevo, ale tam bych si zakryl, vlastně kdybych šel doleva, tak bych si zakryl tady tuhle část, nebo touhle části bych si zakryl tady ten kámen. Takže já jsem se snažil, abych tam měl dostatečný prostor mezi tímto kamenem a tejto skálou, tak abych tam měl, aby tam šla vidět vlastně voda, která tam teče, to moře, které tam teče, abych tam měl nějakou separaci mezi těmi jednotlivými části. No a potom vzadu tam už je to vlastně moře a obloha. Tam, pokud to půjde, tak možná tady tu středovou nebo tady tu linii toho horizontu zase odstraním, abych tam měl takový pocit nekonečna a uvidíme, co se s tím stane. Tady nemusím nic vymýšlet, můžu mít členu Epsilonu F11 nebo F16, tak se vám bude chtít. A zaostřil jsem někde sem na tento kámen, na tady tu skálu. A můžu si být jistý, že všechno od popředí až po pozadí bude krásně ostré. Teď už čekám jenom na sluníčko, jestli se něco bude dít. Už vidím, že nebude vycházet tady, ale bude vycházet tady, protože tady je to hodně, hodně červené, což mě to vůbec nevadí, protože to si myslím, že bude i dobré, když to bude někde tady na tom, té horní třetině. Takže teď už budu jenom čekat a uvidíme, co se stane, jestli sluníčko vyjde, aspoň nějaká oranžová koule, protože tam je docela hodně mraku, takže uvidíme, jestli se něco stane. Takže doufám, že ta fotka vyjde, teď budu jenom chvilku čekat, doufám, že ta fotka vyjde a že ji uskuteční, protože tahle kompozice se mi velice, velice líbí. Jsou tam krásné trůhelníky, krásné linie, pěkné tvary, je tam pěkná separace a teď už jenom spoléhám na to, aby tam bylo i úžasné to světlo a aby to sluníčko udělalo nějaké zajímavé barvy. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. I když se mi zvolená kompozice velice líbí, chybí tomu více světla a barev, které bychom získali spíše při západu slunce, kdy zadní skály by byly krásně osvícené oranžovou barvou. Uspokojení mohou být alespoň krásné sluneční paprsky na obloze, které jsou fakt skvělé, což je jediné pozitivum u konečného snímku. Škoda, že se nám sem nepodařilo přijet na západ slunce, i když nevím, jestli bych vůbec něco vyfotil, když se to tu u turisty jen hemží. Tak, protože už tady chodí hodně fakt moc turistů, tak a jsem teď hodně, hodně přesvícený, tak to budu velice rychlý, stručný, protože jinak vám tady k tomu vůbec nic neřeknu. Pojďme se podívat na tu kompozici, protože ta je úplně úžasná. Vidíte, že už se sluníčko vysvítlo, takže mám tady krásně osvícené tady to popředí, tady ty skaliska a tady vzadu mám další skaliska, které jsou také tmavé, které jsou prostě dělají tam nádherný kontrast mezi tou levou částí a pravou částí. A tady vzadu mám moře, mám tady přístav a vzadu jsou ještě další nějaké hory. A vidíte, že možná nevidíte, když to dám navrch, tak tady mám nějaké zajímavé oblaka, které tam do toho zakomponovávám. Myslím si, že tohle je ta kompozice, kterou jsem si zachytil normálně na ten můj fotoaparát. A myslím si, že je to velice takové jednoduché. Velice se mi tedy líbí tady na boku, tedy ty boční skaliska, tedy ty záda toho skaliska a vlastně tady ten hřeben, který mě vlastně vede přímo tady na povrchu celou tou fotku diagonálně a tady mám vlastně další fotku diagonálně a super je vlastně tady ten je tady to moře, které tam vypadá úplně perfektně. No, takže musím říct, že to je velice
jednoduchá fotka, nemám na to už moc času, už se musím vrátit, takže teďkom se pojďme podívat rychle na tu fotku, protože už mi tady jdou další turisti, tak pojďme na to. Když si porovnáme předchozí fotku, kdy jsme fotili do slunce, a tuto fotku, tak sami můžete vidět, že focení na horách se sluníčkem za zády je mnohem lepší. Získal jsem tak mnohem lepší a zajímavější barvy. Toto ponaučení mě provázelo zbytek celého pobytu na této úžasné dovolené. Večer jsem si s rodinou a nasledující ráno sám vydal na nedaleký kopec Talaya de Albercuc, kde byla další úžasná vyhlídka do okolí. Protože jsem byl neustále rušen turisty, nebylo možné natočit video, abych vám přiblížil, co a jak fotím. Dříve, než vám ukážu fotky, rozhodl jsem se, že vám opět v krátkém příspěvku ukážu další tip na úpravu fotografie. Tentokrát se zaměřím na úpravu světlosti a tonality prostřednictvím odstínů šedi. Přepnul jsem se do zoneru, přímo do režimu editor, kde mám připravenou vrstvu s fotografií, na které se díváme na pláž a přístav Formento. První věc, kterou vždy dělám, je vytvoření duplicitní vrstvy. Následně kliknu na úpravy, kde se mi otevře seznam nástrojů, které Zoner Photo Studio nabízí. V sekci oblíbené vyberu nástroj od stíny šedi. Obrázek se nám převede do černobílé barvy. Když začneme cokoliv dělat, posuneme se do části možnosti prolnutí a vybereme režim světlost. Takto fotka opět získá barvy. Rozkliknutím seznamu metoda vybereme metodu uživatelská, abychom mohli pracovat s barevnými kanály červená, zelená a modrá. U každého kanálu posuneme táhlem doprava nebo doleva a zkoušíme, zdali zvýšení nebo snížení procenta kanálu nám nejlépe ovlivňuje světlost, ale i tonalitu fotky. Když jsme s úpravou spokojeni, klikneme na tlačítko Použít a můžeme dál pokračovat v úpravách. A takový byl dnešní den focení. Ukázali jsme si, že na horách a vyhlídkách je lepší fotit, když sluníčko máme za sebou nebo vedle sebe, protože sluneční světlo nám při východu i západu dodává krásné zlatavé barvy, které se opírají o skaliska. Doufám, že se vám video líbilo. Mějte se moc fajn a těším se na vás příští týden. Ahoj.